Dobrý den, mé jméno je Michal Klik a jsem tady, abych vám představil úžasný produkt naší firmy BMGA. Stalo se vám tohle někdy? Kéž by ten hrad nestál tam, kde stojí. Tak to potřebujete Carcanon. Toto enormní dílo je nabízeno ve třech variantách. Varianta první, bitmapa. Perfektní, pokud někoho potřebujete nad zvukovou rychlostí dostat z bodu A do bodu B. A do bodu C a D a E a E. Tento model byl vytvořen v GIMPu a díky velice výstěžné tabulce ví každý váš nepřítel, s čím má tu čest. A stíny, vrhané dělem, jsou záruka jeho hmatatelnosti. Varianta druhá. Vektor. Návod byl dělán v Inkscapeu a mnoho našich nejlepších vědců pátralo dlouhé sekundy po nejlepších způsobech popisu velikosti kanónu. Ideální, pokud jste domácí kutil a chcete si kanón udělat sám. A varianta třetí. 3D model. Nenechte se odradit jeho nedostatkem detailů. Tahle potvůrka je schopná snížit vaše nepřátelé stejně dobře jako ostatní varianty. Což je vůbec. Postavený v Blenderu tento kanon nabízí více než jen vrhání koulí. Nabízí vám přátelství. A to je vše. Děkuji za pozornost.